Císka. Hodně. Malečku. A. A. Šťastné. Nový rok. Vše je úžasné. Jedna. Krásný Vánoce a šťastný nový rok. Na jaře to rozjedem. Kdo nám fandí, ten je op. Kuzí jede! Tak, výborně. Můžeš. Čau, tady Kuřivu 15, všem panouškům přejeme veselý Vánoce a nový rok. Kuřivu 17 přeje všem kuřimákům a kuřimačkám veselé Vánoce a šťastný nový rok. Dobrý den, příjemně strávené svátky v pohodlí domova a s rodinou vám přeje u 19. Šťastné a veselé. Ahoj, zdravím všichni fanoušky, partnery klubu a příslušníky FC Kuřim. Já bych tady rád za A tým FC Kuřim popřál všem vám šťastné Vánoce a pěkný nový rok. Kuřim!